Takže ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu Fitpointu. Taky na sobě občas pozorujete, že se vám do cvičení vůbec nechce a vypadá to, že motivace ke cvičení se někam vypařila. Tak to jste u dneska správně. Dneska si totiž představíme 5 jednoduchých kroků, které vám pomůžou udržet si motivaci ke cvičení a sportovat i doma. Jste ready? Tak jdeme na to. Italský lékař Angelo Mosso kdysi pronesl velmi trefný citát. Tělesná cvičení mohou nahradit mnoho léků, ale žádný lék na světě nemůže nahradit tělesná cvičení. A měl pravdu. Kdyby se všechny benefity sportu a cvičení prodávaly ve formě pilulek v lékárně, fronty by nebraly konce a vypadalo by to asi takto. Dobrý den, já bych chtěl něco na zlepšení nálady, snížení úzkosti, podporu imunity a růstu svalů. Ano, vydržte, máme tady něco přesně pro vás. Nabídnu vám měsíční balení silového tréninku a půlroční balení běhání v přírodě. Silový trénink si berte jednou denně, 3x v týdnu a běhání v přírodě jednou denně ve dnech, kdy neberete silový trénink. A za měsíc přijde každý spokojný zákazník do lékárny poděkovat, že se cítí mnohem lépe a že by si vzal balení na rok dopředu. Zdá se, že sportovní aktivita má pozitivní vliv snad na každou oblast našeho života. Jenže co dělat, když dlouhou dobu nemůžete do svého oblíbeného fitka? Cvičit můžete přece i doma. Ale to není tak úplně ono, co? Doma vám možná chybí činky, klecné dřepy, sparring partner nebo motivační hudba řvoucí na celé fitko, kvůli které tu sérii prostě dojedete, ať to stojí, co to stojí. Pojďme se ale ukázat, jak nepřestat cvičit ani doma a jak docílit toho, aby vás cvičení dokonce i bavilo. Zkuste se zamyslet nad tím, proč vlastně chcete cvičit. Chcete nabrat svaly, zhubnout, vytvarovat a splnit postavu nebo být zdravější. Čím je vaše proč silnější a důležitější, tím spíše si dokážete motivaci ke cvičení udržet. Určitě znáte lidi, kteří si do splněného svého cíle zakousnou jako pitbull a nepřestanou, dokud všeho nedosáhnou. A naopak taky určitě znáte lidi, kteří začnou cvičit, ale po pár týdnech všeho bohužel nechají. Obrovským rozdílem je velikost jejich proč a touhy dosáhnout svého cíle. Jenže když je vaše proč příliš daleko, je větší šance, že se večer po náročném celodenním programu místo cvičení rozhodnete pro gaučing u televize. Jednoduše sami sobě řeknete, že to přece ještě není tak hrozný a začnete na sobě makat od pondělí, od nového měsíce nebo až po novém roce v rámci novoročního předsevzetí. Rozbijte své velké časové vzdálené proč do menších a aktuálních proč. Tyto každodenní malé dílčí proč vám v běhu na dlouhou trať pomůžou dosáhnout svého velkého proč. Velké proč chci zhubnout, aktuální dílčí proč potřebuji si vyčistit hlavu po náročném pracovním dni. Aktuální dílčí proč chci ze sebe dostat vztek. Aktuální dílčí proč chci zlepšit náladu. Aktuální dílčí proč chci si ulevit od bolesti zad celodenního sezení. Aktuální dílčí proč chci být soustředněnějším a mít rychleji hotové úkoly. Své proč už máte a teď je na čase vytvořit si bojový plán. Řekněme, že se rozhodnete do půl roku zhubnout 20 kg nebo nabrat 5 kg svalů a s odhodláním MMA zápasníků do toho jdete po hlavě na plný plyn prvních několik dní. No jo, ale postupem času přirozeně klesá motivace i touha dosáhnout svého velkého proč kvůli tomu, že na sobě nepozorujete žádné velké změny a tělesná hmotnost se liší jen o pár kilogramů. To je zejména proto, že váš cíl je jednoduše příliš daleko. No uznejte sami, učit se na zkoušku nebo se donutit cvičit je někdy jako za trest. Ale ten fajn pocit po úspěšném splněném úkolu a další dávka motivace do další práce stojí za to, ne? Tento pocit má na svědomí vnitřní systém odměn, kdy dochází k uvolnění neurotransmiteru dopaminu. Můžeme to přirovnat k situaci, kdy se cítíte příjemně po dobrém jídle a pití, zvládnuté zkoušce ve škole, splněném pracovním úkolu nebo PR-ku na dřepu. Když je váš cíl 6 měsíců zpátky vzdálený, dlouhou dobu nepřichází žádná odměna v podobě příjemných a motivujících pocitů. Je větší pravděpodobnost, že se svého cíle vzdáte. Dopamin zjednodušeně řečeno dodává dílčí motivaci a chuť k dosažení stanovených cílů. Možná už tušíte, že je potřeba své velké a reálné cíle rozložit na menší a snadně dosažitelné dílčí cíle. Tyto menší průběžné cíle jsou vlastně takové checkpointy, které udrží kormidlo na správné trase. Díky průběžnému plnění těchto menších cílů častě aktivujete centrum odměn mozku a dopamin pracuje pro vás, nikoli proti vám. A jak to udělat? Elegantně svůj velký dlouhodobý cíl rozdělte v čase na měsíční a týdenní nebo dvoutýdenní cíle. Nesmíte zapomenout ani na každodenní cíle, kde byste měli mít napsáno, co ke splnění týdenního cíle uděláte. Každodenní odklepnutí zvládnutého úkolu vám pomůže držet směr. Už to nevypadá tak nezvládnutelně, že? Své proč znáte, cíle stanovené máte, tak co dál? Je čas udělat z každodenních cílů prioritu, přes kterou nejede vlak. Říci si, že každý den budete věnovat půl hodiny cvičení a doufat, že se to opravdu povede, je jako sedět si Eurojackpot, možná to vyjde. Sami dobře víte, že když nemáte pevně vyhrazený čas na jakoukoliv činnost, dlouhodobě u ní nevydržíte. Nezapomeňte trénink plánovat podle času, který je pro vás hodnější.
Jste ranní ptáče, vstávání vám nedělá problém a dokážete si představit ranní trénink, který vás společně se studenou sprchou po tréninku nabije energií. Nebo vám z pomyšlení na ranní trénink vstávají vlasy hrůzou a cvičíte raději po práci, kdy si díky tréninku vyčistíte hlavu a psychicky si odpočinete po náročném dni. Do kalendáře si napište konkrétní čas cvičení, který vám vyhovuje a berte jej závazně, jako kdyby šlo o neodkladnou schůzku. Každý den od 6 ráno nebo od 5:30 odpoledne se věnujte cvičení a nejde přes to vlak, kdyby venku lítali mozkomorové. Pro jistotu si ještě zapněte upozornění na telefonu, které vás alespoň 15 minut před tréninkem nadcházející událost připraví. A co je nejlepší? Odstraníte tím prostor pro výmluvy. A co když se vám do tréninku vůbec, ale vůbec nechce? Přes stanovený čas tréninku v kalendáři přece nejede vlak a jakýkoliv trénink je lepší než ten, který se nestal. Nejde přece o to, abyste každý den makli na 100%, potili krev, ronili slzy a pak si udělali fotku v propoceném tričku na Instagram. Pokud když cvičíte podle předem naplánovaného času, si budujete návyk, který vám pomůže dosáhnout vašich cílů. To je asi ta nejdůležitější věc, která je tak nějak skrytá pod povrchem. Byl by krásný, kdyby všechno šlapalo podle plánu, ale spoléhat se na to nedá. Je to po ruce záložní 10-minutové tréninky, které budou dostatečně intenzivní k procvičení celého těla a buďte také připraveni na to, že ne vždy se vám bude chtít běhat a místo toho si vyjdete třeba na svěžnou procházku. Kdo je připraven, není překvapen. Stává se vám, že máte pocit, že absolutně nic nestíháte. Zkuste si zamyslet, kam ten čas vlastně mizí. Většinou malá nebo větší část dne zmizí do nevratné časové propasti, prohlížení sociálních sítí, četování, zkušení nových trendy mobilních her a dvou dílů oblíbeného seriálu před spánkem. Abrakadabra, to můžete dělat klidně 4 hodiny, z kterých může naprosto v pohodě ukrojit alespoň půl hodinky na každodenní cvičení. Jak být kreativní, aby vás cvičení nepřestalo bavit? Za prvé, místo meetingu před monitorem si dejte meeting na schůzce, alias walking meet, kdy se projdete v přírodě. Meeting budete mít ve sluchátkách a podle potřeby na displeji telefonu. Za druhé, poslouchejte svůj oblíbený podcast nebo audioknihu, zatímco cvičíte nebo sportujete. Sice to není úplně ideální řešení k maximální koncentraci a pokud vám vyhovuje to, proč toho nevyužívat a ušetřete nějaký čas. Za třetí, mějte sportovní aktivity. Do arzenálu domácích tréninků zařaďte klasický trénink s vlastní vahou, vyzkoušejte různé heat tréninky nebo si udělejte cvičení zajímavější použití domácích pomůcek ke cvičení. Takový batoh naplněný PET lahvemi nebo knihami stíží dřepy, kliky i bicepsové zdvihy. Dále můžete jednoduše rozšířit svou domácí posilovnu o nové fitness příslušenství nebo si zapomínejte na hodiny tělocviku ve škole díky švihadlu. Za čtvrté, vyzkoušejte sport v rozšířené realitě za pomoci herních konzolí. Co svou herní konzoli využít k rodinnému soutěžení v tanci, tenisu, skateboardingu nebo snowboardingu. Možná se budete divit, že i takovým aktivitami se nemůže dát celkem slušně do těla. Dále je možné si zahrát třeba i bowling nebo box. Za páté, pokud vám to vyhovuje, stáhněte si fitness aplikaci, podle které budete cvičit. Za šesté, měňte tempo cvičení i běhu nebo jízdy na kole. I tak můžete třeba oživit svou dávno uvadlou lásku k běhu, jízdě na kole nebo sportovní chůzi. Za sedmé, využijte online cvičení, kdy si můžete dát trénink s trenérem. Zkusit můžete i některé z tréninků na našem GymBeam YouTube kanále. Dnešní díl FitPointu se chýlí ke konci a já pevně věřím, že jsme vám ukázali správnou cestu, jak zůstat aktivní a pravidelně cvičit i doma. Pamatujte, že každý pohyb se počítá, i ten odfláknutý trénink je lepší než ten, který se nestal. A jak se daří pravidelně cvičit vám? Podělte se s námi v komentářích o své rady, tipy a vychytávky, které vám s tím pomáhají. Těšíme se na vás u příštího dílu FitPointu a mějte se fajn.